Dobrý večer vám všem. Jsme rádi, že jste přišli v hodném počtu na první z panelových diskuzí Architektura a environment. Já bych vám představil architekta Alberta Nováka. Dobrý večer. Já jsem Jiří Vítek a naši skvělí hosti, pan architekt Hruša, pan architekt Kristek. Tak. A smyslem vlastně tady těchto třech panelových diskuzí, které budou následovat v dalších týdnech během dubna, je vlastně nějaká diskuze o architektuře v souvislostech s životním prostředím, tedy environment. A bude se týkat nejen architektury a životního prostředí jako takového, ale i environmentu jakoby v širším smyslu jeho významu. Tady budeme mít další přednáška je panem Sedláčkem, hlavním architektem města Brna a panem Hlanem, ekologem. A pak budeme mít architekty Perneckého a Kaftana o digitálním environmentu a architektuře. Tedy tak. Ještě než blíže představím naše hosty, tak bych měl jenom krátkou prezentaci jako úvod do problematiky dnešního večera. Jenom já jsem se chtěl zeptat. Jo. Kdo z vás je laik v architektuře? Kdo je nearchitekt? Jo, je vás menší, tak většinu to asi bude trošku nudit, tak se pokusím být maximálně stručný. Ale můžete zaujmout kritické stanovisko už. Přesně tak. Teď já poprosím světlo zase a pustit prezentaci. Dnešní večer se zabývá tedy úsporným domem, úspornou architekturou a začíná to zde, tedy změnou klimatu. Jsou to věci, které prostě všichni známe, vlastně nerad bych jako opakoval už zažitý informace, můžeme se vrátit ještě zpátky. Všichni víme, že dochází k nějakým změnám, globálním změnám klimatu, dochází prostě nerostné suroviny, zdražují se prostě náklady na energie a s tím samozřejmě souvisí potom tendence na snižování těchto energetických nároků. Souvisí to úzce i se stavitelstvím, který vlastně je takovým indikátorem a na který to má vlastně jakoby hlavní dopad, nebo má to velký dopad. Technologický pokrok už dneska nabízí spoustu různých řešení alternativních zdrojů energie. Nejčastějším, co můžeme vidět všude, tak jsou solární panely, ať už jsou to solární panely pro ohřev vody nebo fotovoltaické články. Máme spoustu dalších, jsou to tepelná čerpadla, různé další technologické vychytávky ke snižování energetických nároků. Co bys tomu řekl? Tak já to pustím znova. Prosím. Nahrazování uhlí biomasou, dalšími palivy, a nebo potom dochází ke snižování energetických nároků, tedy zateplováním, výměnou oken,
že používáme polystyreny, minerální vlnu, přírodní materiály jako ovčí vlnu, desky z konopí. Všechno jsou známé věci. Pokračujeme. A motivace pro to, no, aby tady k těmto realizacím došlo, protože samozřejmě všechny tady tyhle opatření jsou finančně nákladné a ne každý si je může dovolit, tak jsou lidi motivováni dotačními programy. Nejznámější z nich je Nová zelená úsporám, která je to nejlepší, co přišlo po staré zelené úsporám. Jsou podlíkové dotace a pro lidi, kteří ani tady tohle to nezlomí, tak potom jsou opatření zakotvené v legislativě. A co tady vidíme, vlastně typický energetický štítek, nebo průkaz energetické náročnosti budovy, který limituje stavebníky nebo stavitele vlastně těmi energetickými nároky. Můžeme dál. Tak a to všechno je, vlastně jsou v posledních desetiletích nové výzvy pro architekty, kteří se s tím musí vypořádávat. Tady se projektant s tím vypořádal tak, že tam dal pro jistotu úplně všechno. Jsou tam solární panely, celý to zabalil do skleníku a aby si bylo opravdu jistý, že tam má ještě komín, teda kdyby nesvítilo slunce. Tedy to je vlastně to, jakým způsobem to ovlivňuje vlastně podobu a formu jakoby architektury. Na ukázku mám jenom pár referenčních příkladů, jakoby jsou to opravdu jako namátkový příklady, jako asi nemáme času projíždět všechno. Tak některé z mála budou jsou třeba jakoby pasivní a nízkoenergetické domy vídeňského architekta Reinberga, který je autorem mimo jiné i ekologického centra institutu Veronika v Hostětíně, což je tady tato budova. Můžeme dál. Jeden z příkladů brněnských budov pasivních domů tak je otevřená zahrada, která je v Brně na Údolní. Jejíž autorem je ateliér Projektil. Další obrázek. A nebo například třeba administrativní budova Main Point v Karlíně, která je chlazená vodou z Vltavy a vyhrála cenu. Vyhrála spoustu ocenění. V podstatě nejlepší architektura, teda nejlepší administrativní budova na světě. Tak, to, že vlastně jakoby tyto tendence se promítají i do širších celků, tak třeba dokumentuje jeden příklad z Moskvy, kde v současné době začal vznikat jakoby univerzitní kampus Kolkovo. Herzog a Muron jsou autoři masterplánu, který tady vidíme vlastně bublinu oceana, která vlastně udržuje stabilní mikroklima po celý rok. A celý okrsek vlastně tohoto kampusu také má být vlastně určen pro elektromobily, je vlastně celý jako ekologický a v podstatě žádné jiné než obnovitelné zdroje by neměly být používány na provoz vlastně tady tohoto z toho okresku. Ještě pěkné, že v té kopuli je permanentní jaro. Jo, to by mohlo třeba dát zima. Tak a další tendence, které můžeme pozorovat v současné době, tak jsou třeba návrat k tradičním materiálům a tradičním stavitelství. Tohle je příklad normální chaloupky, dřevostavby, skeletové zateplené slámou. A tohle jsou třeba příklady sofistikovanějších staveb Martina Reiniše a jeho hutě architektury, který zas ekologickou architekturu vnímá trochu jinak. A naprosto radikální je potom Mike Reynolds, který už je světoznámý se svými zeměloděmi. Dál. A tohle to jsou fotky ze stavby zemělodě, která vznikla na Sázavě v Praze. Tak. A tohle to je poslední obrázek. A já předám slovo prvnímu přednášejícímu, kterým je Jan Kristek. Dobrý den, to jsem já. A jeho prezentace se nazývá Úsporný dům a dědicové ekonomie fosilních paliv. Tak, problém je v tom, že vlastně já teďka budu vycházet z článku, který jsem vyprodukoval už někdy v roce 2011 a tomu odpovídá i ta prezentace, takže já budu přeskákat prostě na různý obrázky taky. Proto abych to trošku vyskákal, aby se dostalo i na pana architekta Hrušu. Vlastně tady ten článek jsem napsal ještě jako doktorant pro paní profesorku Urbášku, která taky sedí na konferenci právě v Hostětině. A bylo to vlastně nějaká otázka, která si kladla
nebo kladl jsem si otázku, co to je vlastně jakoby, teda takzvaný úsporný dům, pod což se dá schnout nejenom jakoby pasivní dům, ale vlastně i nějaká, dejme tomu, ideologie, myšleno pejorativně, ale myšleno jako nějaký ucelený soubor názorů, který teda propaguje určitý způsob, řekl bych, života, určitý styl životní, který je spojený právě s nějakým obývání úsporného domu, to znamená nejen úspora energie, ale třeba i úspora zbytečných prostorů a tak pro mě. Nebejt prostě příliš jakoby barní. Já začnu tímhle. Tohle je vlastně pasivní dům jednoho mýho spolužáka, vlastně dobrýho kamaráda, za kterým jsem chodil teda na naší fakultu architektury, a který vlastně, já bych řekl, že to byl jeden z prvních architektonických ateliérů, který začal vyloženě, ten spolužák je Martin Krč, myslím, jako kámoš do dneška, a vlastně ten, on rozjel tu svoji kariéru na tom, že se naučil dělat vlastně pasivní domy a zároveň do toho zakomponoval vlastně jakousi architektonickou estetiku. To znamená, že on vlastně rozjel ten svůj ateliér na tom, že za ním chodili klienti, kteří chtěli pasivní dům, ale zároveň chtěli architekta, protože v té době vlastně, když on ten svůj ateliér, myslím, nevěze ateliér, rozjížděl, tak většinou ty pasivní domy, nebylo příliš mnoho architektů, kteří by ty pasivní domy měli opravdu dělat. A teďka vlastně ta úvaha vyšla z toho, že jsme dostali do rukou disertace Lukáše Šípa, který si kladl otázku, jestli existuje něco jako ekologický, něco jako styl ekologické architektury. To znamená, že vlastně jestli ta ideologie obklopující ekologickou architekturu, jestli to směřuje k nějakému architektonickému stylu, který by byl odlišitelný od jiného druhu architektury. Já tady mám citaci vlastně, kterou on používal v té disertační práci. A citoval teda někoho jiného, už si nepamatuju koho, ale v podstatě, když se to přeloží, jak bylo. Zelená architektura touží po takovém typu totalizované estetiky a ideologickém programu, jaký nabídla moderní architektura. Zelená architektura sdílí s modernistickými projekty také svou podstatu spravedlivosti. Zlepšit svět prostřednictvím reformy jeho materiální kultury. Což je vlastně velmi zajímavá úvaha v tom, že ta ekologická architektura se často proti modernismu nějakým způsobem vymezuje. A to vlastně na základě nějakých úplně základních parametrů, jako je třeba lokálnost, lokální materiály. A je to vlastně protchnutý jakoby celým tím uvažováním nejen v architektuře, kdežto modernismus byl o univerzálnosti, globálnosti a tak dále. To znamená, je zajímavý udělat vlastně vůbec tuhle úvahu, která má přesah směrem k moderní architektuře a hledat vlastně tady v tom ptáce, odkud plynou tady tyhle ty paradoxy. To znamená, že sice ekologická architektura touží po té totální estetice, ale na druhou stranu se vymezuje proti moderní architektuře svou lokálností a tak podobně. Já budu vycházet hodně z teorie Benhama, teď jsem vzpomenul na jméno, což byl vlastně teoretik 60. let a je zajímavý se na něj podívat z jednoho pohledu. A to, že vlastně ještě to jeho myšlení nebylo příliš kontaminovaný nějakým ekologickým uvažováním, ale on už tehdy teoretizoval vlastně vztah formy a klimatu. Rainer Benham vlastně si všiml, že předindustriální architektura, já bych to nazval nějakou trojjediností, měla vlastně ta předindustriální architektura byla jakýsi gordický úzel prostě formy, klimatu a lokálních materiálů. To znamená, že když se podíváme třeba tady na nějaký ten Montezumův hrad v poušti, kde si, tak si všimněte, že to je prostě architektura s malýma oknama, s velkýma zdma, s tlustýma zdmama. A je to vlastně nějaká si reakce na kontinentální pouštní klima, kde máte obrovský výkyvy teplot ve dne a v noci. To znamená, že přes den je tam horko, to znamená, že vy potřebujete architekturu, která bude stínit a zároveň vlastně potřebujete velkou tepelnou akumulaci těch tlustých zdech, která vám vyrovnává ty velký jakoby rozdíly. Pak tohle je typický japonský chrám a to je zase prostředí, který
má relativně konstantní teploty skrze celý rok, to znamená, že tam nejsou velký výkyvy přes den a v noci a nejsou tam, je tam vlastně něco teda, nejsou tam teploty, tam většinou neklesají pod nulu, protože třeba Japonci můžou taky dovolit jednoduchý zasklení a tak podobně. A vlastně tohle z těch, ale na druhou stranu je tam klima, který je velmi vlhký. A tohle je architektura, která prostě reaguje na relativně teplý, ale velmi vlhký klima. To znamená, že máte otevíratelný, máte vlastně ty posunující zdi, které můžete odsunout jakoby celou zeď. Ta architektura stojí často vlastně na nějakých pilířích, abyste mohli vlastně větrat, dejme tomu, tu architekturu i ze spoda. Máte tam velký vlastně přesahy střech, to znamená, že to je reakce na velmi deštivý a vlhký klima, kde základním tím aspektem je vlastně jakoby větrání. To znamená, že Ryan Benham ukazuje, že předindustriální architektura existovala vlastně v úzkém vztahu klimatu, jak formy, tak materiálu a tak dále. Vlastně on rozlišuje de facto dva typy managementu prostředí. A on dává příklad, je to takový, jakoby, řekl bych, tomu taková, vychází to trošku jako z odsvícenky, že si představíte, jak vypadala původní společnost, a on dává příklad vlastně nějakého kmene, imaginárního kmene, který přijde k hromadě dříví a má vlastně dvě možnosti, co s tím dřívím udělat ve vztahu k managementu svého prostředí. Jedno je to, že se toho může postavit chatrč, to znamená, že to je strukturální management prostředí z toho dřeva, anebo může rozdělat oheň, což je vlastně jakoby energetický způsob managementu prostředí. A naše kultura typicky patří k tomu prvnímu typu, to znamená, že my budujeme vlastně permanentní struktury, kdežto vlastně tohle je vlastně nějaký typický management prostoru pro třeba nomády, tomu, z jeho pohledu. Ten druhý management, ten energetický. Samozřejmě, že tam existuje nějaký mix, když máte prostě nějaký indiány, tak máte prostě kolem toho nějaký třeba týpí kolem toho ohně. Ale typický je, že třeba pro ty nomády je to uspořádaný většinou jako cirkulární struktury, to znamená, že je to vlastně opravdu postavený okolo toho ohně, když to pro naše prostě prostředí, tak takhle jakoby on to dělí. Já si uvědomu, že jsou tam nějaký komplikovaný věci, ale jenom pro ten argument to zatím nechme takhle. Tohle jenom je třeba další příklad, který on dává. Tohle je stavba vlastně z Ameriky, teďka nevím přesně odkud. Ale všimněte si, že to má vlastně podobné vlastnosti jako ten japonský chrám. A zase je to vlastně reakce na podobný klima, jako je v Japonsku a právě v Americe. To znamená, že on říká, že ty předindustriální stavby vlastně mají určitý prostředky, jak ten management může zvládat skrze strukturu. Dál, co on říká, je to, že vlastně s modernou přišla, vlastně s industriální společností přišla velká změna. Je ten takzvaný regenerativní mod, to znamená, že musíte vlastně dodávat energii pro management prostředí. A on to, já ukážu tady jeden populární obrázek. Když se týká Rainera Benhama. Tady to je Rainer Benham. To je prostě jako komický obrázek Rainera Benhama, který říká home is not a house. To je vlastně nějaká jeho teze, kdy on říká, že s modernou vlastně před tím strany společnosti ten hlavní prostě prostředek managementu byla ta architektonická struktura, kdežto s modernou, to když barák připojíte prostě na elektrický drát, na potrubí, na plynovou distribuci a tak dále, tak vlastně změníte poměr toho módu managementu prostředí. A on vlastně ukazoval, tady na té bublině, on měl takovou tezi bubliny, kdy vlastně ukazoval, že architekti si vlastně trvali pořád na té struktuře a zapomněli, že vlastně ten dům je prošpikovaný různýma prostředkama mechanické klimatizace, která začala umožňovat vlastně stavět úplně nové věci, ale převzali to od architektů inženýři. On například ukazuje skvosty moderny, jako je třeba prosklený mrakodrap, a je to typ stavby, třeba, který by nebyl prostě možný bez mechanického managementu prostředí. Protože ten mrakodrap, pokud byste ho nechladili,
nebo nedotápěli podle potřeby, tak by to byla v podstatě neobjevatelná struktura. Na druhou stranu vlastně tady mechanický management prostředí vám umožnil, že vy můžete stavět různý druhy struktur na různých místech jakoby klimatu. To znamená, že můžete tady ten mrakodrap postavit jak v našem klimatu, tak v Jihoafrické republice, tak v Dubaji a jste schopni ho prostě vlastně de facto fosilníma palivama dochladit. A tím chtěl ukázat, jaký vztah má vlastně architektonická forma k tomu, když dodáváte vlastně nějaký energetický moment do toho managementu prostředí, a že ta architektonická forma se chová podle nějakého poměru, který máte jakoby k dispozici. Corbusier měl například koncept domu exaktního dýchání a vlastně to byl dům, který on doslova navrhl pro veškerý klimata. A šlo o to, že ten dům měl fungovat de facto jako ponorka. To znamená, že to byl dům, kde veškerá vlastně výměna klimatu, veškerý management klimatu byl dělaný vlastně jakoby mechanicky a s dodanou energií a pak ten dům mohl být naprojektovaný pro jakýkoliv klima. Zajímavé je, že vlastně i pasivní dům by se dal nazvat domem nějakého exaktního dýchání, kde je tam vlastně taky jakýsi jako manický management toho klimatu a snaha, a je to vlastně taky jakási taková představa ponorky, to znamená, že máte, je to jakási klimatická bublina, která je velmi pečlivě vlastně oddělená od toho svého okolního prostředí. A teďka já jenom zkrátím ten argument. Vlastně podle mě ta otázka, jako, kterou jsem začal Lukáši šípat, jestli je možný, aby vlastně architektura, ekologická architektura směřovala k nějakému stylu, který by jako vyjádřil ty její hodnoty, je velmi komplikovaná, protože, a téměř jakoby nepravděpodobná, protože vlastně v tom pasivním domě se dějou dvě věci. Jedno je, že ten pasivní dům se nám snaží zajistit komfort, který nám nabídla moderna, vlastně skrze právě možnost používat k managementu prostředí fosilní paliva. To znamená, že to, že si rozsvítíte šáhnutím na vypínač, to, že si uvaříte, že zmáčknete knoflík, to, že si ohřejete vodu a kdykoliv si ji můžete pustit. To všechno umožnili fosilní paliva a zároveň vlastně jakoby ovlivnili i formu architektonickou, do jistý míry k tomu máme jako ještě spoustu dalších argumentů, ale to teďka tady nebudu rozvádět. A vlastně jenom do určitý míry se ten pasivní dům začíná chovat zpátky, jakoby, že ta forma reaguje na klima. To jsou takový ty poučky, jako že máte mít 30% nebo kolik prosklených ploch otočených na jich. Že máte umisťovat schodiště na sebe. To znamená, že částečně se ten pasivní dům snaží reagovat na to klima i tou svojí formou, ale zároveň ten pasivní dům je jakoby prošpikovaný kvantem technologií, jako je rekuperace, jako jsou právě různý solární panely, který se právě snaží nahradit ten komfort, vlastně to připojení, když to přeženu, to připojení vlastně na nějaký zdroj fosilních paliv, ať už je to uhlí nebo něco takového, tak se to snaží nahradit vlastně nějakou jakoby autonomii. Ale nedá se říct, že by vlastně tam byl nějaký potenciál, který by směřoval vyložený k nějakému samostatnému architektonickému stylu, právě protože tam byl tady tyhle dvě věci. To je takový zjednodušený argument na závěr. Tak jo, já vám poděkuju. Dobrý večer. Je tma, což povede k usnutí určitě, protože těžko se navazuje na svěží přednášku kolegy Kristka, protože celé to je, co bych tady chtěl zmínit, postaveno na tom, co bych si tady půjčil, s dovolením po odejdu, co tady řekl Jan Kristek, nemá tu někdo baterku a svíčku. To je za, ano, výborně, asi je baterka. Autonomie
Versus teda, omlouvám se za to cizí slovo, těžko se překládá, jednou jsem to použil tady v Brně na fakultě, a autarkie. A docela mě dlouho trvalo, než jsem si odvážil s tím vylézt ven s tou autarkií. A abych to položil, položil návaznosti. My se tady vlastně jsme se nepřišli hádat, což bude teda docela nuda. Ale není důvod, že když není důvod. Tady Albert udělal takovou zajímavou autonomní diplomovou práci, že vyběhli v jeho komisi, byl to můj student, že v Ostravě teda. Ostrava je zajímavá tím, že je periferní, což je zajímavý, protože se tam ty globální trendy těžko dostávají. Takže si Adam mohl dovolit Kleinovu láhev a vyběhli z centra architektury, a jiné z Brna, ale z jiného města, co se mají dělat za mnou do vedlejší místnosti. Jestli mají Alberta vyhodit, že je tak geniální, anebo ho mají přijmout, že to je dobré. No a já jsem teda samozřejmě nic neříkal, nakonec to obhájil skvěle, ale to zaskočení nějakých slavných profesorů před autarkií bylo docela příznačné. Já nevím, Alberte, jak je to dlouho, asi 2-3 roky, takže to není tak dlouho. A já jsem byl zaskočen ještě více, protože mě připadlo, že když dům nemá právě všechny ty atributy té autonomie a zároveň absolutně navázané na celý ten globální systém, tak když je nemá a usiluje o nějakou autarkii, vysvětlím, je to, že ta věc, třeba architektonická, vychází sama ze sebe. Už to teda těžko překousává nebo vysvětluje, možná, že bychom to tam mohli posunout, jestli můžu poprosit. Tohle je ve Fragnerce skvělá fotka mého kamaráda Filipa Šlapala k výstavě, která proběhla. A má to prezentovat autonomii přírodního prostředí, o kterou se celá ekologie snaží nebo usiluje s těmi technologiemi, třeba abychom my byli autonomní, ale ta sama věc o sebe nevychází, asi prostě to tam tak stojí a je to víceméně autonomní. Pokusím se to zrychlit. Případný dotaz, bude-li aspoň jeden, to možná vysvětlit. Tohle je možná více k našemu tématu. Minimalistický obraz, to je čistší, ale ten sken je až po několika letech. V roce 2013 byl vystaven v Mnichově moje kamarádky Markety Jelenové a jmenuje se Ticho. Jestliže máte chuť zažít fenomén ticha, tak jdete buď na Johna Cage a jeho slavný koncert, kde se vůbec nic neděje. Si zkuste, já to určitě najdu někde. A nebo jdete na výstavu. Tady teda je alternativa z výstavy, kdy neposloucháte sami sebe, jako u toho Cage, protože on na tom staví, jo, ten koncept, že prostě lidi vlezou do sálu a teď přijde klavírista, otevře klavír, partituru rozloží a nehraje. A pak je přestávka, že partituru lidi odchází, někteří na dobro a lidi se vrátí a to tak opakuje po přestávce. Je to přesně 247 minut ticha, což je bod absolutního mrazu. A lidi poslouchají najednou po té přestávce sami sebe, svůj důkod srdce a na to by to celé postavené. Při výstavě tohoto typu, která odkazuje v architektuře, je vyloučeno, abyste poslouchali sami sebe. Prostě najednou vidíte moře nebo vzdálenost, horizonty a tak dále. A na tom bych chtěl prezentovat ten princip autarkie, neboli samo ze sebe. Tady je těžko zkoustutelný odkaz k barokní opeře a k jeho nebo k jejímu pojetí ekologie. Já si myslím, že to je pro autarkickou variantu ekologie příznačné. Pokud chcete zažít naprosto samostatný pocit z ekologického dojmu, je to velmi kontroverzní
odvratná myšlenka, tak zajďte do Českého Krumlova, zaplaťte 2000 za lístek a strávte 4 hodiny na barokní opeře a zjistíte, co to s vámi udělá. A je to úsměvné, ale když nebudete poslouchat sami sebe a dostanete ten odstup, který takovéto estetické představení krajiny vyžaduje, tam se samozřejmě něco odehrává, ale to, co se tam odehrává, určitě to někteří znáte, nic neznamená, protože se tam nic neděje. A vydržet to 3,5 nebo 4 hodiny s přestávkou je podobný nápor na psychiku jako ten Cage. Ale úplně z jiné strany, o které se tady snažím zmínit, ale bude to asi ještě kratší, než jsem myslel, protože to nepřečtu po sobě. Nestihnu se to naučit, protože je taky projektuju, takže budeme dál. Takže architektura a environment, podle mě vidíte tu cestu dozadu. Když si vzpomenete na ten současný obraz ticha, tak já mám podobný, když je to samozřejmě baroko, podobný dojem. A na těchto dvou estetických východiscích toho obrazu, nikoli v té skvělé fotky Filipa Šlapala, bych chtěl zmínit to, že to je moje pojetí ekologické soběstačnosti. A čím víc se toto bude blížit, lhostejno, jestli s tímto dekorem nebo jiným, a čím víc budeme nepotřebovat tu reálnou, skutečnou přírodu, která si zaslouží pochopitelně nějaký ohled a ochranu, ošetřování, tak jako když okopáváte mrkev, tak když to nebudete dělat, nebo tam budete čudit prostě z nějakého disagregátu, který vám zajistí samostatný chod vašeho domu, tak tam nic nevyroste. Takže v tomto duchu možná ty zrychlené zkratky nejsou zřejmé, můžeme se posunout ještě kousek dál, nebo v tomto duchu. Chci jako architekt říct, že dál nedohlednu než k tomuto pojetí ekologie. Prostě vejdete do Jaroměříc, do Savy terény a máte tu ne představu, ale názornou ukázku, jak zažít přírodu nebo krajinu. Je to hodně přitažené za vlasy, ale tak se to teďka dělá. Je to myšlené vážně, nejenom jako provokace. Dál, prosím. Nebudete na Rusalku, provedení Jiřího Heřmana do Litomyšle nebo do Národního a zažijete něco podobného. To ne, že to je hudební téma, ono to je to autarkické. Ty věci, které jsou jakoby vydolovány z luna přírody, což je Rusalka, nebo teď nedávno pro děti velmi doporučuju představení nebo koncert ukázky z Lišky Bystroušky, tak jsou v podstatě sami ze sebe soběstačné. Můžeme dál. Jako tady ti střelci, kteří symbolizují v podstatě v Heřmanově režii přírodu, krajinu, mytické působení toho, co si ani nemusíte sami moc představovat, prostě samo o sobě je to, promiňte to cizí slovo, autarkické. Podobně socha sloupu představená, já udělám pořád reklamu, on to nemá rád, já to vydržím a udělám to znovu. Petrem Reskem jako hrdé štěstí sloupu. To je taky autarkické. Tady bych se rád zastavil u dvouhodinové přednášky, které musel trpět tady Albert v Ostravě. Co to znamená hrdé štěstí sloupu? No to je to, že to reprezentuje, ne symbolizuje, ale reprezentuje nebo prezentuje postavení architekta, který je samozřejmě ve dvou třetinách před hlavou uříznut, ale prostě ještě stojí zpříma. Tak to je taky projev autarkie. Proč to říkám? Možná se k tomu dobereme. Musím dál. Tohle je už jenom příhody vlastního natáčení. To taky bylo samo ze sebe, protože ten areál je takový povzdechnutí teď současné. Některé reprezentace chtějí doplnit s kluzavkami a různými hrádky. Tady byla taky autarkie té krajiny tady v Brně nosítkem toho, co tam vzniklo v bývalém slepém rámení Sradky. Dále.
nebo na rysových sadech. Ta soběstačnost neznamená volnost, svornost bratrství, ale i takovýhle vězeňský dvorek na rysových sadech. A nebo třeba toto, co se jako umělá krajina vytvářelo na konci 19. století nebo už na přelomu. Tento počet je o 100 let později. Ale znamená jiný přístup k tomu pojetí ekologie, než že se jedná o přírodu samu, jak je zřejmé z toho komponovaného prostředí krajiny. A to je podobný případ s podobným komentářem. Dál. A tak dále. Prosím. To je pokus o nějaký soudobou intervenci podobného typu, tady nedaleko u Brna. To je historie, která vypadá takto pohled jedním směrem, alebo takto pohled druhým směrem. Se pokusím vysvětlit, proč to tady zmiňuji dále. Toto je Zlatic, scenérie pro instalaci barokního divadla v krajině. Toto je pohled z okna na podobnou scenérii, analogickou. Takzvaného house neboli domu, kde bydlí majitel a zároveň zrovna účinkující aktéři divadla v Glenbourne v Sussexu anglické, no to je vyšší pohled z okna. To je taky pohled z okna. Ještě dál. To už je pohled z úrovně člověka. Ještě dále z úrovně člověka. Taky z úrovně člověka. To též. A to je Jackson Pollock. To tam není omylem. Ale když se vrátíte o jeden obrázek zpátky, tak kdyby tam nebyla ta cesta a ta divoce vypadající příroda, tak a dostali byste se doprostřed, bez odstupu od té krajiny a přírody, tak byste měli tento fascinující zážitek. Podobný si myslím, kdo máte vizuální vjem trochu přiostřený. Pořád už to asi se nedostaneme dál. A tady je taková trošku pokus o duchovno. A to i při výrazné akcentu na ekologii je potřeba. A to je detail z rodinného domku, velmi levného, našich přátel, asi před 15 lety zrealizovaného. Je potřeba se dívat ne dopředu nebo dolů, ale taky vzhůru. Můžeme dál. No a z toho pohledu, aniž bych do toho chtěl vnášet nějaké duchařské nebo duchovní z mé pozice nepřístojné věci, tak bych teď nejraději asi skončil, protože pak je to moc teoretické, tím pojetím dole a odkazem na, toto je detail z Lišky Bystroušky, protože závěr celého je, že jestliže budeme akceptovat nejenom autonomii naší existence, ale taky tu autarkii, ani ne naší, ale architektury, tak se mně zdá, že vedle genetického kódu, jak to Albert napsal, potřebujeme něco, co se zkoumá, a není to staré, je to z roku konce 90. let, a to je memetický kód. A když jsem teď říkal kolegovi v Ostravě, tam je to zajímavé, jak se tam dá provokovat mluvení, že slaví můj tatínek 95 let, tak jsem říkal, to není tím, že máme dobrý genetický kód. Říkal nikoliv, protože všichni jeho bratři zemřeli v 70. Tam jde o memetický kód a ten nám dává samozřejmě krajina, příroda, umění, kam patří architektura, a příklad snoubení umění a přírody je ekologická skladba Leoše Hráčka Liška Bystroučka. Takže pokud chcete se vydat tímhle směrem, tak doporučuji jít docela na dobrý představení té Lišky, nebo výborný, do toho Glenbourne. No to je tak složitý, když teď to bude horší s tou anglicky.
A nebo klidně tady u nás, a teď je tady ten Jiří Jezmar, Janáčkovi divadle, nebo a zkuste přemýšlet, tak jo, já se o to pokouším, o té poslední větě, v souvislosti s ekologickými principy a možná budete mít zážitek té soběstačnosti sami ze sebe a další nadechnutí pro ještě nějaký měsíc, dva nebo rok existence architekta na tomto tržním ekologii podmíněném prostředí, které se někdy nedá vydržet. To je všechno, co jsem vám chtěl říct, potom si můžeme říct něco v souvislosti s dotazy, je toho na dvě hodinky nebo na tři, ale se prostě ušetřím Alberto absolvoval. Děkuji za pozornost. Přednášejícím jsem trochu teda škoda, že jste nás teda ušetřil tento je, možná se k tomu ještě teda... Si dáme pivo, budeme tady do půl noci. Přesně, jo, co to určitě. Já bych začal, protože mně přijde, že ta autarkie, dá se říct, že to je i self-reference? Já nevím. Já nemám čas studovat moc do detailu, já jsem to, ne zrovna sympatické cizí slovo, jestli nevadí, že stojím, ale před dnes skončil. Nesouvislé, tohle bude možná kličtější. Self-reference, mě tam vadí to slovo self, mně připadá, že naše profese, a to zejména ze slavného světa všech osobností, na tom staví a to mně připadá taky jako globální, neekologické, protože když ten náš předek si stavil ten dům, tak myslel na předky a na potomky a my myslíme hodně na sebe a myslím, že to je soběstačnost vycházející od někud, od jinud a i když Janáček v podstatě hudebňuje banální těsnohlívkův příběh o lišce, která zakouzla slepice a pak se zasnoubila s lišákem, tak je z toho neuvěřitelný zážitek podle mě jiného typu ekologie, než toho, kdy zateplujeme, myslím, že tam Albert byl cvičně i katedrálu svatého Víta, protože tam uniká tepla, to člověk žasne, že jo. Ostravě v Gongu byl kolega, nevím odkud, a předvedl, jak by ta katedrála vypadala, no docela pěkně, aspoň by se zachovala ta kamenná struktura pro budoucnost. Takhle chátra, trošku opryská, že jo, kyselé deště, takže když by se zateplila, tak by církev ušetřila a ještě by budoucí generace možná uvítali po odkrytí ten princip, a oni to stavěli taky ne pro sebe, že jo. Takže to nebyla self-reference, tak bych byl opatrný tady s tím, samozřejmě se to dá rozebírat dál, ale to je moc zdlouhavé. Určitě. Já se jenom tak posunu, jo. Vlastně architektura, stejně jako všechny další vědy, se překotně vyvíjejí, tomu asi nezabráníme. Vím, že řekněme, Bauman vlastně přináší v 80. letech koncept tekuté modernity, technologie vymýšlejí, já to teda chápu tak, že vlastně lidi musí něco dělat, když ten inženýr nebo ten vědec prostě zkoumá a přichází na nové zlepšováky a ty architekti jsou pak nuceni vlastně to integrovat do těch svých staveb a možná tím, že ta architektura přece jenom je pomalejší vlastně a taková trochu zkameněná, řekl bych, v tom vývoji, tak nestíhá vlastně tak rychle pracovat, ani není tak exaktní vlastně, jak možná třeba věda. A, takže ta tendence vlastně přicházení nových technologií a její integrace, ať už úspěšná nebo neúspěšná, se děje. To se děje, to asi jako nějak nedokážem říct, že by se to není logí, ale na Honzi bych se zeptal,
jaký řešení prostě vidíš v tom přijetí nebo odmítnutí tohle vývoje? Myslíš jako ekologický prostě architektur? Neříkejme ekologický, řekněme technologického vývoje, který prostě tlačí na... Technologického vývoje, který tlačí... Jo, protože já třeba čtu tepelný čerpadla a solární panely jako vlastně jiný disciplíny, které vlastně impactují architektu. No takhle, já jako nemám vůbec problém s přijetím jakoby technologického vývoje, který nějakým způsobem tlačí na architekturu, protože pro mě to není otázka. Mě se líbilo, já myslím, že to říkal Kolhás. Zajímavý prostě na architektuře je to, že je něco jakoby totálně prostě archaického. To znamená, že vlastně architektura je obor, který můžeš vstáhnout prostě až do pravěku. Nebo možná nevím, do té doby, kdy se lidi prostě, dejme tomu, od té doby, kdy se lidi usadili, to znamená, kdy přestali být lovci a sběrači a nějak se usadili, třeba se dá nějak řešit, jakože prostě architektura. Ale zároveň, to znamená, že to úplně, je to, jak jsi říkal, že prostituce nejstarší obor, tak možná, že nevím, jestli architektura, prostě je tam něco jako, je to něco, je tam něco jako totálně archaického. A vlastně, a to je, a tam je i nějaký jakoby rozpor, to znamená, že tam, když se podíváš jako skrze století, jak to vždycky bylo informovaný jakoby novýma technologiemi, ale zároveň tam zůstává jakoby ta totální archaičnost. A to znamená, že jako mě zajímá ty věci jakoby historizovat. To znamená, že mě nezajímá jakoby nějaký obecný koncept jako tlaku technologie na architekturu, ale když se na to podívám prostě jakoby historicky, tak vlastně se ukazuje, že tam nebyl problém pro architekturu jakoby akceptovat vždycky jakoby nový technologie. Co se ale týká vlastně té energetické koncepce, tak je zajímavý se podívat na ten jakoby zlom, protože tam opravdu existuje zlom, protože vlastně od té doby, kdy jsme začali používat fosilní paliva, tak se velmi změnila nejen architektura, ale vlastně téměř všechno. To znamená, že to, jak nakládáme téměř s čímkoliv, protože do té doby, kdy se začaly používat fosilní paliva, tak 90% práce bylo vykonávané buď to lidmi, zvířatama nebo větrem. Jo? Ale to se bavíme o vlastně Fordismu třeba nebo nástupu výrobního pásu. Třeba, ale i když se podíváme jako do současnosti, tak vlastně já se na to dělám třeba skrze města, jo? Protože já se nezabývám moc pasivními aromama, ale urbanismem. A vlastně od 19. století jakoby spotřeba energie roste, a nezdá se, že by se to nějak zastavilo a zároveň vlastně jakoby roste urbanizace. A to znamená, že čím víc roste urbanizace, tím víc jakoby roste třeba spotřeba energie a nezdá se, že by jsme si mohli jako vybrat, jestli to budeme nebo nebudeme akceptovat. Jo? Takže teďka já jsem se do toho zamotal. No to je pěkný. Jo, já bych jenom takovou kvotu, osobní vlastně názor, tím vývojem vlastně té možné kapacity toho člověka dobývat vlastně ty zdroje, samozřejmě roste to používání těch zdrojů. To se zhodne možná, nebo... Jasně, ale takhle, ještě je to zajímavé se na to dívat. Když jsem říkal o té architektuře třeba o tom straně baráku, tak je zajímavé se na to dívat jako z pohledu capability, a nevím, co říkne česky, schopnosti. Vlastně schopnosti vlastně něco dělat. A vlastně s těma novýma zdrojima energie přišly vlastně obrovské jakoby schopnosti. To znamená, že do těch schopností se dá započítat to, že jsme schopni rozpustit ledovce na celém světě a zároveň třeba provádět procesy, jako je urbanizace a akumulace jakoby, různých věcí. Já nejsem taky, teda bych byl schopný říct, jestli jsme schopni to nějakým způsobem řídit nebo ne. Já prostě nejsem politický jako filozof, abych do toho začal dávat nějaký politický doktriny nebo něco takového, ale jasně, že vlastně to ekologické smýšlení má dneska vlastně nějaký jakoby politický aspekt, ale já si myslím, že to musí být nutně nějaký sektářský nebo doktrinářský aspekt, který já nevím. Já to už bych zabíhal prostě do oblastí, které vlastně nevím, a nejsem tomu schopný jak to nic moc říct. Jasně, ale řekněme tu message jakoby z té tvé části mám v tom, že ta lokální ekonomicko-ekologická architektura asi nepotřebuje vychytávky,
když vlastně budu stavět dům a postavím ho úsporně, postavím ho z lokálních materiálů, postavím široký zdi tak, aby mě ochránili a akumulovali, tak je to pořád. Ne, já... Ne. Rozhodně. Rozhodně. Já si myslím, že nejde uvažovat, že vlastně mě děsí ty představy, že jsme schopni se jakoby vrátit zpět. To znamená, že podle mě z toho plynou právě přesně takový ty jako téměř jakoby dogmatický a téměř jako nebezpečný myšlení. To znamená taková ta představa ztraceného ráje, že vlastně taková ta představa, že slezem jakoby ze stromu zpátky do přírody a budem ta jako Arcadian, ta jako ten ztracený prostě ráj jakoby přírody, do kterého se vrátíme nebo něco takového, tak si myslím, že to je vlastně velmi, že to téměř jakoby nebezpečný. Ale nicméně vlastně jakoby ta kritická reflexe, třeba to, že se podíváme na to, co to je, to, co jsem dneska říkal, to znamená, že já bych nechtěl tady jako říkat, co je dobře nebo správně, ale prostě ta kritická reflexe toho, co to je pasivní dům, nám umožní s tím třeba naložit nějakým způsobem trošku jinak. To znamená, že já si nemyslím, že bychom se měli vrátit vlastně do nějaký krušnohorský chalupy, jo? Protože to není možné. Prostě. Ale vlastně ta reflexe toho, jak to třeba chodilo v minulosti, nebo jak to fungovalo v minulosti, může informovat vlastně tu naši jako budoucí akci. To je jako věc. Jo, mám. No, my se fakt nehádáme, což je nuda. Kdyby tady byla Jirková, by to už zavřela, protože ta potřebuje ten spor. Ale já bych tady ho poukázal mimo děk na ten text dole. Ono, ta voda se dobře hledá, když to někdo umí tím proutkem, a to nejde. Dají se tak hledat i jeskyně, podzemní sluje, nějaký sítě a tak dál. A když jsme dělali nějaký barák, já jsem měl problém s reflektory, které měly nasvětlovat nějakou úžasnou architekturu historickou, tak jsem hodně byl proti. Nakonec to skončilo u vedlejšího objektu, tady jsou taky reflektory, ano. U vedlejšího objektu bodovkami ve stropě. A někdo se tam posmíval, což se děje občas u konzerv mého typu často, to už člověk otrne. A říkal, vraťte se zpátky na stromy, pane architekte. Já jsem říkal, to je dobrý nápad. A navážu na to, že je dobrý na těch stromech chvíli zůstat a nelez dolů, teda na tu zem po čtyřech. A o tom mluví, když to je takový vážnější, Hans Jonas, což je filozof, který říká to stejné, co taky Hans Christek. Nejsem jedničí nás, že totiž je to hrozně nebezpečný, jakou nevyslovenou moc máme jako architekti, protože tomu tak až všichni moc nerozumí, když dámy, které nemají co dělat a nudí se, tomu rozumí velmi, to potkáte, které si zařizují vaše baráky svými interiéry. A já jsem měl klienty, když tam dáte ten pohled nahoru, zpátky, klienty, kteří... No to je taky ekologie, ale to můžeme zpátky ještě. Ten. Tak tíhle klienti velmi vzdělaní, oba dva mladí, totiž to tak není, je to těch 15 let nebo kolik. A říkali, že chcou levný a ekologický dům, tehdy žádný energetický štítek nebyl povinný, tak jsme se vyvarovali naštěstí solárních panelů a jiných nearchitektonických autonomií zajišťujících technologií, nikoliv tu řečenou autarkii. Je tady moc cizích slov, omlouvám se. A oni udělali tu věc, je to trochu příhoda z natáčení, že tu ekologii v ten okamžik toho nového domu tak prožili, že si z tepelného čerpadla v radosti, otevřelo se to v létě, vytápěli bazén, protože se nebudou koupat ve studené vodě. Dejte si pozor, až použijete tepelné čerpadla, protože ta země se nedá moc oblafnout. No a v zimě měli 16 stupňů, jak v Kristiánovi prostě. Já jsem jim říkal, podívejte se na Kristiána. Ten, když přišel spocený z té příhody z kavárny a ptal se mi tady Maruško nějak vedro, ona říkala, ne, 16 stupňů. Takže ten princip je v tom, že se
jsem říkal, no tak nejprve jsme lítali, vada projektu a tak dále, co se stalo, že jim netopí topení. Naopak nějaký selský rozum přišel na to, že si vyčerpali všecko teplo tím teplným čerpadlem, když si vytápěli v letě ten bazén. Tak jsem jim řekl, vezměte si svetry a dívejte se tady tímhle směrem. To je ta správná ekologie. Jako když to zase zvážníme, tak oikos logos je z těch mých umorných přednášek a znamená logické, ale ne ve smyslu rozumové logické, ale takové všesmírně v řádu fungující minimální jednotky, což třeba v tom Řecku byla domácnost. Takže když dámy něco zašijete, uvaříte večeři a budete se na svého přítele usmívat a on samozřejmě a podobně, tak můj kamarád vám řekne, že jste oikurenů, což je ta bytost, která zajišťuje ten oikos logos. A to je samozřejmě základ slova ekologie. Takže pokud jde o ekologii, tak je dobře si nevyčerpat rozmařilým způsobem plavání v bazénu, teď je teplo na zimu a radši si naštípat dřevo. Takže já bych se těch kuských zdí tak moc nebál. Takže to je jenom poznámka navazující na Hanse Christka. Já bych, předtím než dáme dotaz publika, a tak bych jenom takovou vlastní vlahu, mně přišlo, když jsem sledoval vlastně třeba ty domy, řekněme 17. století, 18. tak mě překvapil vlastně poměr otvorů a plní zdí, že vlastně docela dobře odpovídal vlastně ten nárok na to vnitřní klima, že tenkrát už možná tušili jako něco. To už je skoro úvaha mířící do filozofie nebo teorie architektury. Mě provokuje otázka pronikání interiéru s exteriérem. Je tady z vás hodně architektů podle kontrolní otázky tady v úvodu, takže si můžu dovolit ten odkaz. Ta brněnská škola navazovala, když jsem já ještě studoval, na tradici Václava Richtera, který se přejel s Janem Patočkou jako jeho kamarád, toho známe všichni, že jo, takže tady nechci unavovat, o tom, jaký akcent nějakého strukturalismu, který Patočka kritizoval, Richter o něm vykládal Kuriálovi, což už byl profesor teorie na brněnské fakultě v 50. až 70. letech. A ta brněnská naše tady Alma Mater vygenerovala celou teorii strukturalismu a součástí trošku zase zkratkovitě řečeno toho strukturalistického pojetí je ta struktura, která je fyzickým zvýrazněním architektonické podstaty. A Patočka říká, že to tak není, že to není ta struktura, že to není tak úplně jednoduché, že ta podstata není materiálního charakteru. Že je fenomenologická a že jsou tam jevy, jako je prostor a zase další z těch přednášek jevy jsou to, co se nejeví. To, co se jeví, je jevící se předmět. Takže přes tuhle překličku se dá mluvit i o té struktuře až druhotně. No a ta představa, že ten reálný svět, který se promítá vrně do těch struktur, má pronikat i do toho ideálního světa interiéru, třeba nějaké vily nebo kostela nebo architektonického prostě díla. Takže, že je zamezitelná, abych to neříkal moc složitě, skrze rozdíl mezi vnitřkem a venkem, kdy moderní architektura ho má stírat a má ho dělat takřka neviditelný, což jsou ty skleněné stěny. Skyframe se to jmenuje, ten švýcarský systém, který má 2,5 cm rámy oken, které vlastně nejsou rámy a vystužené karbonovými vlákny, takže je vůbec nevidíte a tak dále. Ale míst tady v Brně to udělal jinak, že vytvořil jakousi distanci té zahrady a vy se vlastně nedostanete jen tak snadno z toho interiéru ven, že vyjdete v papučích na trávník. Všichni zadavatelé, včetně tady títo,
chtějí vycházet kosky do zahrady. Chápu to, když to trošku přitáhnu za vlasy, tak je to neekologické, protože s tou přírodou žít tímto způsobem není úplně tak normální a jak s ní žili ti majitelé nebo uživatelé těch vil, třeba paládiových nebo skamocího, no prostě tam v tom loubí sušili obilí. To je docela zajímavý poznatek, že ty slavné paládiové vily, kromě toho, jakou měli výstavnost architektonickou, byly svým provozem, ale svým ustrojením v distanci toho Piana Nobile od té krajiny a přesto tu krajinu ekologicky skoro používali, protože to pole šlo v téhle renesanci až mnohde k zadní fasádě té exkluzivní vily. No, protože to bylo součástí toho života. Samozřejmě v klášterních ambitech se meditovalo a hned vedle byl prasečí dvorek. Dělali jsme rekonstrukci Klementina, než nás Pražáci vypráskali, že přece podle venkovanů nebudou nic předělávat. A použili jsme zpátky ten název prasečí dvorek. A když se vedle je úžasný Klamgásův palác, až půjdete do Prahy, tak se na to podívejte. To je intervence římského baroka nebo skoro manieristické renesance do Čech. Naprosto úžasný koncept, kterým ovšem prochází, jak u těch vil, cesta pro kočár, která vjede k reprezentativnímu schodišti a pokračuje dál a končí ve stájích a na tom prasečím dvorku, kde bylo zázemí toho baráku. Ten hedonistický odtah od takového přírodního života ty vily neměli a pak jim nezáleželo na tom mít velké formáty se skyframem, protože prostě tu přírodu měli v sobě víc, než možná my, když lidi chodíme bosky z toho obývacího. Jednou jsem zachraňoval předchůdce Alberta na diplomu, protože ho tepali při obhajobě, že nemá pronikání obyváku zven, protože jenom dělat vilu, což je mimořádně těžká věc, je málo na diplomu, že to musí být kus města, možná vesmíru a tak dále. To určitě zažijete, kdo jste. Ale já bych chtěl už končit připomenout tady ten obrázek, že možná, že mnohdy jde o ten vesmír víc, nebo lidským slovem kosmos, než o to globální. Já si uvědomuji, že to bude dneska dlouhé. Teď jsme se bavili o hranicích. Ano. Já bych poprosil dotaz publika, jestli máme nějaký první dotaz. Jestli ne, tak budeme pokračovat na hranici. Dotaz nikdo zatím nemá? Má. Já mám dotaz za publikum, protože se považuji být za lajka než to teoretika. Proto jsi tady. Proto jsem právě tady, abych vlastně to se ptal na to, co se ostatní budou zeptat, protože jsem úplně blbej, tak jenom bych měl jako dotaz vlastně na toho Poloka, jak to s tím souvisí. Nijak. Když ta Petra začínala přednášku na konci Tokanty a chtěla, aby se obecenstvo probudilo, tak otočil diák. To se ještě promítával diapozitivy. Říkám, pane architekte, ještě nebyl ani docent, tam se vám otočil diák. To musíš nechat, oni se aspoň probudí. Jo. Ne, tak to není tahle ta sofistika. Je to proto, že mně připadá, děkuji za dotaz, ale to vůbec není laický, míří úplně do jádra teorie, že tak máš taky jako nějaký přehlášky, že jo, prostě ten je tady proto, že vede spíš k fascinaci, to fascinuje, je to fascinace a k zaujetí. A když už teda mě tady pojmenoval, jsem tady za ty, nebo oba jsme tady za ty teoretiky, tak to zaujetí má blízko etymologických pojmů zajetí. A když je to i docela pěkně na Wikipedii čitelné, tak si otevřete na té Wikipedii zajatce v Platonové jeskyni, jak to funguje, není to žádný anarchický návrat na stromy, ale na zem, ale pěkně zpříjmeně, jak u té sochy sloupu. A to zajetí není záhodno akceptovat v plné míře, i když s námi smíchá všude možně, pomocí třeba těch digitálních protéz.
a smíká s námi i skrz úžasného Poloka, protože tento obraz nepředpokládá, aspoň si to dovolím prohlásit, příliš odstup. Takže já ho považuji za přiměřeně názornosti, ne přesně, analogicky tomu zajetí a zaujetí ekologii jako jediným možným východiskem do budoucnosti. Prostě, když půjdete dál a dál, tak vy musíte prostě se zbavit té distance, což přesně ty rezonanční vlivy naopak měly. A což si myslím, že by bylo dobře, kdyby se do architektury navrátilo, pokud nějaký klient tu distanci připustí. Jasně, ale tady musíme říct, že ta pozice toho člověka, když byl v té distanci a v té hranici, v přírodě byla úplně jiná, než je dnes. Jo, tady bych vrátil do Honzu trochu. Pardon, ne, to je úplně v pořádku, že tím, že vlastně město se začalo překotně vyvíjet, tak vlastně člověk urbanizoval to svoje prostředí takovou měrou, že vznikla vlastně distance z jeho přirozeného prostředí do totální urbanity. A tudíž vznikla tendence se vlastně propojovat zpátky. Proto vlastně mizí ta hranice toho pědestálu nebo... No jenom replika, ale ono to není už město a není to žádná urbanita. Tam žádné hranice nejsou. Takže je otázka, jestli to je třeba akceptovat architektonicky. Protože žádný urbanismus, který nemá v sobě architekturu, to je další vnitřní problematický, není možný. To je možná tam ta přednáška, ta filozofická koncia, které dojdem někdy jindy. Jo, že ta hranice, když není, no tak není město. A otázka potom, jak to doložit, aby to nebyl jen takový problematický výkřik. Aspoň mentální. Mám nějaké reagovat? Já nevím přesně, ještě jdu zpakujit otázku, prosím. Já možná se tohoto vzmu. Četl jsem vlastně v jednom textu Honzy Kristka. A nevím teďka jakoby přesně, z čeho to bylo. Bylo lidé, moc a... A teď tam bylo vlastně jakoby citace, no byl tam jeden odstavec vlastně, který se zabýval vlastně tím, že jakoby tendence vlastně v současném městě je vlastně jakoby hledat nějaký přirozený prostředí pro člověka vlastně v uměle vytvořený krajině toho města, což je vlastně jakoby paradox, který s tím možná jako trochu souvisí. A na to jsem se vlastně chtěl zeptat, jakoby, já si myslím, že vůbec koncept jako přemýšlet o přirozeným, co je to přirozený prostředí, je velmi jakoby problematický. A myslím si, že je to opět jedna jako z relativně snadno zneužitelných jakoby ideologií. A tohle se dělo jako i v těch jako nejhorších časech, jako prostě zvlášť s městem, je to jako totální děsí. Přemýšlet o tom, co je to přirozené prostředí pro člověka, ve smyslu ale umělého prostředí. Jo. Protože to se opakovalo prostě historicky znovu a znovu, že někdo přišel s nějakým přirozeným prostředím a většinou to bylo spojené i s nějakou často jakoby ideologií. A já zkusím teďka, jo, to znamená, že třeba nacisti, že měli nějaký ideálně velký město, prostě nějaký síti, jako vlastně městečko de facto, jo, a tak dále. A to bylo to přirozený prostředí pro člověka. To znamená, že v tom pozitivistickém smyslu říkat takhle a takhle vypadá přirozený prostředí pro člověka, přičemž je to ale umělý prostředí, si myslím, že je velmi jako problematický a přijde mi to taky vlastně potřeba to nějakým způsobem demaskovat. Ale já chci jenom říct právě tady ve vztahu k tomu, co ty jsi řekl a co řekl pan architekt Hruša, já zkusím najít totiž nějaký rozpor. Jilková, ty tady sedí, tak. Protože my se podle mě s panem architektem Hrušou shodneme v tom, že vlastně jsme oba dva, řekl bych, konzervativní v tom, že uvažujeme jakoby evolučně. Jo? To znamená, že nevěříme prostě v nějaký revoluce a považujeme za nutné se podívat jakoby zpátky a tak dále. Jo?
tom si myslím, že jsme jakoby, v tom právě proto se jakoby shodneme a nenašli jsme nějaký rozpor. Ale jeden z velkých rozporů podle mě mezi náma by byl, když pan architekt řekl, že my máme nějakou skrytou moc. Protože já si myslím, že architekt v tom samotném aktu, že staví, příliš jakoby žádnou moc nemá, bez toho, aniž by byl vlastně jako společensky angažovaný. A tam si myslím, že se třeba příliš neshodneme. To znamená, že já třeba od architekta očekávám nejenom, že bude stavět, ale že třeba bude i společensky angažovaný ve smyslu, dejme tomu třeba nějakých politických názorů a tak. A tam si myslím, že pak má architekt nějakou reálnou moc. Jenom zase replika otázka, jestli je to dobře, a Jana říká, ne vůči architektům, ale obecně, těm lidem, kteří mají možnost věci ovlivnit a architekti v urbanismu to určitě mají, tak prostě zdvíhá prst nad tím zacházením s tou pravomocí, ať to nezní tak mocensky, a to je asi potřeba na to upozornit, protože všechny ty rozvratý měst jsou víceméně z architektonických hospodářských důvodů. Já jsem moc rád, že jsi to zmínil. Protože to je opravdu, a navážu na autarky, protože to je pro mě velký červený prapor, když architekt se vlastně stává aktivistou. Jestli je vlastně ještě pak architektem, anebo aktivistou. Jasně, no ale to je přesně, to mě třeba fascinuje dobře, tak to se budeme hledat a hádat, ale my dva. To nevadí. Takže já nevím. To někdo. To je pořád. Ne, jasně, já si nemyslím, že vlastně se dá nahradit jakoby architektura aktivismem, jo. Ale mně to nepřijde vlastně tak úděsný, tak jak to přijde vlastně tobě jakoby odchovanci prostě Angevante a teorii třeba Patrika Schumachera, který tvrdí, že architektura není politická. A já si to myslím taky. Jo? On už teda teď říká, že je, ale... On už říká, že já si taky nemyslím, že architektura je sama o sobě politická, ale to ještě neznamená, že vlastně architekt jako osoba není politický. To znamená, že věci okolo nás sami o sobě nejsou politický, pokud je jako neaktivizují my jako nějaká společnost. To znamená, že ta političnost nemůže být vestavená do architektury, ale ty jako osoba, jako kdokoliv jiný, jako kterákoliv jiná profese, od doktorů přes právníky až po prostě obsluhu v baru, může být politická nezávisle na té profesi. A to znamená, že pokud jakoby architekt chce mít i nějakou zodpovědnost, což se právě ukazuje třeba v plánování, tak prostě musí, v podstatě inherentně musí být jakoby společensky v uvozovkách politicky jakoby aktivní. Jasně. Ale to vede k naprostému naivismu a takovýho to, že vlastně architekt chce dobře komunikovat s tou plénem, řekněme, nebo s občanama, s lajkama, a vlastně vznikají ty tendence, pojďme dělat město, kde vlastně si architekt, aby dobře komunikoval s lajkama, nakreslí milý domečky, nějaký rybníček, že to takhle by to mohlo vypadat, a vlastně najednou ta exaktnost toho oboru se úplně ztrácí a vzniká takový totální naivismus, jako, a to děsí mě teda. Aha. To mě ale taky děsí, říkám, že se dostanu. Vlastně nic. A teď teda, jakože těch tendencí je teďka hodně. A třeba mě fascinuje ten romantismus. Zrovna jsem na Facebooku viděl takový dva obrázky, kde byly auta na ulici a pak prostě bylo sharing out a tři auta zmizely a byly tam dva trávníčky a dva stromečky. Ale ten stromeček prostě taky nebude šťastný mezi těma autíčkama. Spíš je to opravdu romantismus a jakási naivní touha po té přírodě, která prostě nemůže ale existovat tímhle způsobem. Pojde, ale tam jsou jakoby dvě věci. Tam pak je potřeba třeba jako dekonstruovat přesně tady to jako naivní uvažování. To je jedna věc. A druhá věc je, ty jsi ještě zmínil, teďka jako frčí takzvaná prostě jakoby, jak se říká, komunikativní... Ale v podstatě jde o to, ale já to taky nevěřím, v podstatě jde o to, že skrze transparentní jakoby, diskuzi, to znamená, že když já budu upřímný a vy všichni tady budete upřímný, tak dojde k nějakému racionálnímu konsenzu, takže to má něco společného jakoby, s architekturou. Já v tomhle to taky nevěřím. Jo? To znamená, že nemyslím si, že je možný takovýmhle způsobem, nemyslím si, že by to bylo úplně jako bez zuby, ale nemyslím si, že to je, jako, je ten jedinej,
důležitý aspekt, který by se měl jako zdůrazňovat, na který by to jako by mělo jet, jako komunikativní strategii. Myslím si, že tam je hrozně moc jakoby problémů, do kterých bych se nechtěl úplně teďka pouštět a můžeme si dát klidně na to další panelovou diskuzi, protože já bych chtěl opůvodit. Takže ne, já... Takže Honza za 4 minuty chce odejít, takže dotaz. Tam je dotaz. Mně se to trochu těžko formuluje, protože jsem právě v té roli, že neplním ty ekologické požadavky, které jsou na mě kladeny, opustila jsem tu domácnost. Ale můj dotaz je ten, jak chápete to environment? Vy tady, když o tom mluvíte, tak jste se tomu vlastně pěkně vyhli všichni, nebo používáte slovo ekologie. Jak ho chápu já, je možná to prostředí, řekla bych možná nejenom architektura a příroda, ale ten člověk. Když jsem se dívala na ty přednášky, na ty fotky, tak ten člověk se tam objevil až na fotce z 19. století ze Zatloukala a potom teda v Anglii. Je to asi problém, který mě tady v těch diskuzích ekologická architektura napadá velmi často. Prostě ten uživatel je tam teda trpě, nebo obecně architektura. Je tam teda trpěný, budeme se tady bavit o autonomii architektury v tom přírodním prostředí, ale vlastně proč se nebavíme o ekologických štítcích těch uživatelů vlastně. Že mám pocit, že to je úplně z těchto diskuzí vytěsněný, bavíme se o domě, jeho technologiích, ale vlastně všichni prakticky ukazují na to, že nakonec je to ten člověk, který se proto rozhodne a protlačí to, že teda vůbec je ten dům nějak v uvozovkách ekologičtější. Nakonec je to ten člověk, který rozhodne o tom, jestli skutečně je, že jo? Protože když si otevřu ty okna v tom pasivním domě, nebo když nosím ten svetr a rozhodnu se, že prostě mě 13 stupňů doma stačí, tak to najednou jako s těma spotřebama a i vzhledem toho domu dělá něco úplně jako jinýho. Jo? Mám tu zkušenost, kdy jsem žila prostě v kamenném domě, kde jako se dalo vytopit na těch 14 a pak jako víme, že prostě zvonově 13 se žije v době, ve 14 je to trochu lepší. A přitom to s těma spotřebama nadělá strašně moc, udělá to strašně moc s tím, jako co to je ta architektura. Mně v té vaší diskuze chybí ti lidi a chybí ti uživatelé. A na těch fotkách tu plém, že jo? No, chceš na to reagovat? Já jsem důsledně na to, jak chápete to slovo environment. Jako, já to vnímám jako to prostředí, teda jako příroda, dům. Já s váma naprosto souhlasím, že vlastně já si točím, myslím, že tady v tom opravdu architekti tahají jako za kratší konec a myslím si, že opravdu pokud jako chce nějaký environmentální hnutí něco změnit, tak daleko víc než vlastně o nějakých technologických jako pečích, je to o peč, jako o záplatách, o technologických záplatách, je to vlastně o individuálních, v podstatě o individuální etice do jistý míry. Jo. Ale otázka je, co může udělat architekt teda s individuální etikou, protože prostě architektura to je trošku ten problém, kterým jsme se tady bavili, to znamená, že já si nemyslím, že do architektury můžete vlastně vestavět, dejme tomu nějakou politickou environmentální ideologii samou o sobě, ale potřebuje to opravdu, je tam vlastně potřeba ten uživatel, který to nějakým způsobem užívá, to znamená, že jsou tam dva póly, přičemž architekt tahá jenom jakoby za jeden. A ta věc se má tak, že vlastně ta ekologická architektura má v sobě akorát nějaký potenciál být takový ekologická a umožňuje třeba nějakým způsobem těm uživatelům chovat se ekologicky, ale to přesně tak, jak říkáte. Ale otázka je, co pokud bych teda se držel Jiřího teze, že architekt nemá být angažovaný, tak co jiného s tím zmůže, než že se bude zabývat právě tím barákem a vlastně vkládat do toho nějaký potenciál, který pak ten uživatel může využít. A teď jakoby jsem se stylizoval do role někoho, kdo zastává vlastně v architektuře tady ten ekologický pohled, což nebo nějakým způsobem prosazuje, čemuž já se jakoby nevěnuju, ani ho nějakým způsobem neprosazuju, ale kdybych byl prostě ten ekologický architekt, tak tohle jako s nějakým mým světonázorem bych vám na tohle z toho odpověděl, no? Že prostě máte pravdu. No? Ale zase
mohli jsme tady prezentovat třeba, jakým způsobem ty lidi tu architekturu užívají a bylo by to určitě stejně zajímavý a tohle je typický problém architektů, prostě architekti prezentují baráky, jestli vám to stačí takhle jako odpovědět, máte prostě pravdu, jsou tam prostě ty dva póly, ale... Já se právě ptám, že ta ekologická architektura bych čekala, že tento přesah mít jako může, no. Jakákoliv architektura může mít tenhle ten přesah a řekl bych jako nějaký přesah, který řeší prostě architekti jakoby od moderní. Interakce environmentu a člověka? No to ne. Tady, jasně, tady je otázka, proč jsme do toho nezakomponovali člověka, proč se bavíme jenom o barákách, když ten člověk je důležitý. Protože jsme architekti a lidi nás nezajímá, že jo? Pan profesor k tomu chce něco říct? No tak konečně se to rozjíždí. Tady Jan Kristek řekl, že s váma v podstatě souhlasí, já s váma v podstatě nesouhlasím. Ale samozřejmě se to dá zvládnout lidsky, právě přes toho člověka, protože když budeme chtít studovat člověka, tak studujeme klinickou psychologii, čteme Avrama Chomského, mimochodem doporučuju architektům, že máme člověk v podobě dítěte. Mám tu úžasnou příležitost to sledovat, co se děje a potvrzovat Chomského teze. A to je nejzajímavější, že člověk do 5 let, on ještě možná říká do 4, nejintenzivnější je to mezi podle tohohle psychologa a potvrzují to opravdu kliničtí psychologové současní, měl jsem možnost s dvěma trávit půl hodin na kafe. Ptal jsem se na Chomského jenom tak jako vyfutrování toho, že to není nějaký letmý poznatek. Tak tento člověk, když poznává ten svět kolem sebe, ten oikos, ale i ten logos, což je řád, není to jenom slovo, kdyby se používalo místo slovo, světový řád nebo kosmický řád, tak najednou mnohé věci budou chápány trošku přijatelněji a slovo samozřejmě je v tom také. A tenhle člověk podle Chomského prokáže největší intelektuální výkon ve svém lidském životě mezi 2. a 5. rokem svého vývoje. A všimněte si, nebo pokud máte už malé děti, jak to probíhá, on neřeší celosvětový problém. Ten člověk řeší svoje orientování se ve světě. Já bych chtěl poukázat, že mnozí architekti, já si tak připadám, nedohlednou dál a provádí svůj aspoň tento nejvyšší intelektuální výkon. To není ironie, to myslím naprosto vážně. A jestliže překročíme svoje horizonty, které jsou nám nastaveny studiem, nalaďováním zraku, sluchu, percepce krajiny, dejme tomu městské nebo volné, no tak prostě vykračujeme z architektury a otázka kam. Takže o člověka samozřejmě jde, o tom je celá teorie i Corbusierova, že jo, modulor a tak dále, to všechno je člověk. A když se jim příliš budeme zaklínat, tak se bavíme o klinické psychologii nebo o antropologii a tak dále, mimochodem nejpopulárnější obory dneska. Ale my jsme tady zrovna z hodou okolností architekti. Já nedohlídnu dál, než na ten oikos. Čím dál víc mě to tak připadá. Ale vím, že jsou tam další horizonty, které je potřeba tak jedním okem vnímat, že existují. Jeden z nich je taky ten ekologický. A takhle bych to teda se pokusil vysvětlit. Když si nadsadíme něco jiného, než dohledneme, jako když děcko bude chtít řešit vlastně teorii relativity, tak bude působit komicky. Někteří architekti mě tak připravili. Já to nemyslím vás, kdybyste to vyřešila, že jo, ten cena dostávě. Ale princip je ten, že si myslím, že si architekti modernismu kladli ty celosvětové úkoly a mezi globálním a univerzálním neboli kosmickým si myslím, že propastný rozdíl. Ten globální bych zařadil do roviny prostě
časné a světské, když použiju české výrazy, neboli prostě imanentní, a ten univerzální nebo kosmický je transcendentní, tak proto dám je to okno v tom objektu. Samozřejmě kamenný dům se vytopí těžko, zažíval jsem to v Telčí a skončil jsem vždycky v baru, protože to nešlo prostě vytopit. A opravdu těch 14-15. Takže se s tím něco má dělat. Mimochodem, ale on se vytopí s nás, když tam žijete. Když tam nejezdíte jenom příležitostně, nebo když tam jste opravdu. Takže to je další aspekt ekologie, který bych chtěl zdůraznit. To už je opravdu ze stromu slezání. Že dobře třeba méně cestovat a víc vnímat ten horizont kolem sebe. Ale to jsou už podvratné názory. Tak to je odpověď na člověka. A pomohlo to trochu, nebo? Není to moc souvladící, to ale... Možná publikum ostatní, já jsem si jenom tak rýpla, že jo? To však to je. To je to zajímavější. Ne, já vám třeba řeknu takovou moji jenom poznámku, já jsem koupil Heideggerovu chatu. No. Ačkoliv vlastně se zabývám digitální architekturou, která je generovaná na počítači a dělám vlastně, tak to dělám v té Heideggerově chatě, kde nemám žádné sousedy, ale mám tam ten horizont. Takže ten environment je pro mě, když hodím to polínko do těch kamen a výjdu na tu svoji zahradu a otevře se mi ta hvězdná obloha, tak to úplně to vidí, tam zažívám. To je krásné, já to bychom mohli skončit. A v tom městě samozřejmě ne a říkám si, že je něco špatný, ale nemám odpověď na to, co... A já, jenom si tam, proto se tady bavíme. Vedle chaty dejte do knihovny ještě novou publikaci, je už asi rok na trhu, teda teď si nespomenu přesný název, ale je to Alfred Spitzer, digitální demence. Nebudu to dál rozvíjet, ale přečtěte si to, doporučuju řeve, kdo se nemůžete odtrhnout od Facebooku, si přečíst digitální demenci. A kdo máte problém se získáváním kreditu na fakultě, tak si přečtěte zase jiného autora, rakouského profesora, který si tím zabývá léta. A to se jmenuje zase teorie nevzdělanosti a toto je praxe nevzdělanosti, neboli hodina duchu. Tak to je čtivo pro architekty, doporučuji vřele. A pak už na to polínko tam vám bude stačit. Dotazy? Tak a teď máme dvě možnosti, je to zvláštní. Myslím, že to je jenom v Ostravě. Je to jako složitý, jak mluvíme, nebo no, je to složitý. Máte, musí tak člověk dávat pozor na každé slovo, protože každým slovem se dostáváme na jinou plošinu a... ale... máme teda dvě možnosti, jestli máte dotaz teď. Takže jsme mohli udělat krátkou pauzu a pak můžeme pokračovat s panem profesorem, kdyby ještě měl chuť, nějaké třeba užší diskuzi a kdo chce jít jenom na pivo, tak může asi. Ja. Tak já asi poděkuju všem zúčastněným, nebo dotaz poslední šance na dotaz. Otázku, ne dotaz. Čau. Albert. Omlouvám se všem, kteří chtěli odejít. Vlastně teďka ten dotaz, který položila tady slečna, paní v první brázdě, tak vlastně jsem za něho hrozně rád, protože jsme se trochu přiblížili vlastně tomu tématu, jako který jsem chtěl jako nakousnout vlastně, a proto jsem vás pozval. A to je vlastně ten vztah člověka vlastně k těm vlastně všem věcem, jo, vlastně ten přístup. A nevím teda, možná, jako jestli mi dovolíte, jako můj názor, tak technologie nebo vlastně ten technologický vývoj, ať už jsou to vlastně ty vývoj materiálů nebo prostě jako různých energetických prostě náhrad za klasický paliva, fosilní paliva, tak jako není špatně z mýho pohledu třeba. To je vlastně naprosto v pořádku. Akorát vlastně ten vývoj byl prostě v horizontu několika dekád. Prostě a myslím si, že jakoby člověk má jakoby prostě jakoby pomalejší schopnost vlastně všechny tady ty věci střebávat. Takže je to vlastně jako o té uživatelské disciplíně. A je to vlastně jako otázka, jestli to je teda jenom o tom člověku a o tom, jak on zachází vlastně se všemi těmi vlastně prostředky, které má. A nebo jestli
vlastně architekt je ten, vlastně, který je mimo, nebo jestli ten architekt může nějakým způsobem vlastně tady tenhle ten vývoj usměrňovat vlastně a předat to vlastně dál to distribuovat vlastně těm lidem. Že vlastně on by měl být vlastně ten supervizor, který vlastně tady tohle dá všechno dohromady a postaví ten dům tomu člověku tak, aby v něm dobře bydlel. A tak bych se vás rád zeptal na váš názor. Tedy jednoho po druhým, jako je to vlastně otázka asi na nás, na všichni, ale nemám vlastně k tomu, co bych víc řekl. Jako. Už jenom vlastně, že ta architektura je jaksi prostě jakoby zpomalená vlastně oproti tomu technologickému vývoji, protože vlastně jako třeba patenty na mobilní telefony se prostě dělají každý den. Jako. Když to prostě barák třeba jen člověk postaví, jo, prostě od toho základního projektu vlastně tak trvá léta prostě, takže vlastně logicky ani nemůže vlastně stíhat ten technologický progres. Na mě se dívá. Na to je odpověď ta knížka toho Špítra. Digitální demence. To je prokázáno v univerzitě v Ulmu po 20 letech knihy, ale celkem se tomu dá asi věřit. Po 20letém výzkumu tohoto profesora téhle německé univerzity, že časté používání těchto technologií vede opravdu ke klinicky zaznamenatelné demenci. Já mám zážitek, no vidíte. Zážitek z Ústavu pro mentálně postižené, který jsme kdysi dělali a oni mají rádi lidi, když tam někdo přijde, tak jsou šťastní, samozřejmě. A to není ironie, ale mají rádi taky fotografování. A nějaká ředitelka toho ústavu na to udělala doktorskou práci, kdy ještě před těmito výstupy, výzkumů německých a podobných, prokázala, že se jim ta demence zhoršuje, když se zabývají fotografováním pouhým, a že se naopak velmi dobře stabilizuje, když třeba chovají králíky nebo se dívají na terase, na kvetoucí rostliny a tak dále. To je odkaz k tomu Chomskému. Jo, protože já si myslím, že už všichni jsme mentálně trošku dementní v tom světě, který musíme nějak fungovat. Takže všichni používáme tyto digitální technologie, ale chodíme spát třeba já po půlnoci. Já jsem se dočetl toho Špicera nebo jiného podobného teoretika, ne architekta, že se má jít si lehnout s koropěním. Že a nepoužívat, to už je hodně vážný, nepoužívat LED diody vůbec, zvlášť v koupelně nebo v ložnici, protože tam je nějaký hormon melatonin odbourávaný modrým světlem. To tělo si myslí, že takže úsporné ekologické žárovky způsobují větší pravděpodobnost výskytu rakoviny. Paní profesorka Ilnerová, bývalá předsedkyně Akademie věd, toto tvrdí. Možná, že to není pravda, ale proč by to říkala, kdyby to byl úplný mísa. Takže nesvíďte, běžte spát, 8 hodin, ráno vstaňte za úsvitu. Vidíte architekturu, věd, možná bude taky pro člověka, to měřítko tam je, samozřejmě zásadní. To, kde není měřítko člověka, on to pan Kristek už řekl, tak už to není skoro architektura, že mísový mrakodrapy možná jsou technologie, ale architekturu. Takže samozřejmě to je podstatná součást, akorát tam nebylo vyobrazené. Já to nemám jako nějakou reakci. Já mám jako ještě k tomu Albertovi. Ne, já myslím, že to bylo řečení. Já prostě nechci teďka jako tady opakovat, co už bylo řečení. Jasně, že ten vztah jako člověku je důležitý. Jasně, že ten dům by měl být vlastně dobře obyvatelný a všechno tohle. Já si myslím, že to je jakoby... Jasný, to není jakoby... To... Na tom individuálním levelu to není problém. No. Všechny problémy začínají, a když člověk začne uvažovat vlastně, jestli je pasivní dům ještě ekologický, když je to samostatný dům někde na periferii a tak dále. To znamená, že jakmile člověk vybředne jako tady z toho, já bych to nazýval falešný humanismus, že kolem vlastně, že když to bude příjemný pro uživatele, tak je to dobré,
To prostě nekomplikuje věc. Jasně, že ano. Jasně, že ano. Jasně, že je lepší, když se tomu, když se člověku v něčem lépe, že ale vlastně všechny problémy začínají až zatím. To znamená, že pokud to chceme nějakým způsobem problematizovat, tak musíme jít tady za ten jakoby... To není jako kritika, to není to, že barák by měl být vlastně nepříjemný pro člověka. Jenomže nám to nepomůže se na ty věci podívat z nějakých... Nepomůže nám je to problematizovat, říct tohle. To znamená, že my ty problémy všechny začínají až vlastně zatím. A jsou, jakoby, řekl bych, existují. To znamená, že je ekologičtější udělat pasivní barák někde na periferii, nebo je lepší udělat něco, co sice není tak energeticky náročný, ale je to prostě, stojí do uprostřed města a je to bytovka. Já nevím. A teď se o tom můžeme tady hádat, co je večer. Já bych na to ale ještě zareagoval, že si skutečně myslím, že jako architekti jsme fakt mimo. Že teď jsem viděl na Facebooku, takže já určitě na té demenci pracuji. Krásný video, který ukazoval, že vlastně v roce 1907 nám trvala cesta z Anglie do New Yorku 3 měsíce lodí. Teď nám to trvá 12 hodin. A teď to bude s těma vízama trochu dělat. A prostě všechny tyhle věci. A myslím, že tím, že jak on řekl, že vlastně ta architektura je pořád jednou nohou archaicky někde vzadu a teď má ty tendence stíhat i to vepředu, tak vlastně tenhle rozpor si nedokáže rychle vyrovnat a my vlastně třeba ani neumíme používat počítače, kreslíme v AutoCADu, což je přijde úplně nesmysl. A nemáme ani to vzdělání, vlastně nemáme ani teorii na to, aby jsme se dokázali vlastně bavit na té stejné úrovni jako třeba ty vědci, kteří tyhle věci jako posouvají. Takže architektům bych doporučil po přečtení knihy o demenci se naučit kódovat. Dobrý. Já už nestihnu naštěstí. Jo? Nikdo z Tak všem moc děkujeme. A přijďte všichni na další přednášku, která bude 20. dubna ve čtvrtek.